vlastně náš styl, co vlastně hrajem, tak hrajem po našemu a hrajem rock, no. Kobeřická kapela Klunker je na Hlučínsku dobře známá. Vystupuje na nejrůznějších festivalech, ale i soutěžích. 23. února se zúčastnila soutěže Radegast Líheň. Těch kapel, které tam s námi vlastně byly v této soutěži vůbec přihlášených, to bylo 200 kapel, takže docela velký úspěch. Kapela tak bude i bojovat v užším výběru soutěže, kde jste všichni srdečně zváni. Teď budou probíhat semifinálová kola, to znamená zase 23., ale tentokrát března vlastně, jsme v semifinále. Soutěž se koná vlastně v Ostravě, je to ve třech klubech současně, je to klub Temple, Garáž a nějaký jazz klub ještě. My vlastně, protože jsme v sekci Hard, tak vlastně jsme v klubu Temple. Takže na toho 23. března bychom vás chtěli všechny pozvat, abyste přišli, podpořili nás vlastně a hlavně se přišli pobavit, protože opravdu je tam o co stát. Skupina Klunker pilně pracuje i ve studiu na nových písničkách. Jste nás tady zastihli při nahrávání našeho nového dema, které bude vlastně čítat 4 skladby. Ta kapela je to výborná, už tady točí, já nevím, po čtvrté, po páté a spolupracuje se s nima dobře. Těmito skladbami bychom se chtěli vlastně pro tento rok zase prezentovat v dalších soutěžích. Mimo to však kapela chystá i vystoupení na květen tohoto roku. Kromě soutěže vlastně Radegast Líheň nás můžete vlastně vidět 7. května tady na akci u nás v Kobeřicích. Je to akce, která se bude konat na Hasičárně, bude to asi nějaký pořádný rockfest, pořádný nářez, takže já myslím, že byste měli přijít. Jo. Pokud se o kapele chcete dozvědět něco více, můžete navštívit tyto webové stránky. Můžete nás vlastně zastihnout na našich webových stránkách www.cluncer.cz nebo teď jsme nově i na Facebooku, takže tam si nás najdete taky zase jako Cluncer, anebo taky ještě vlastně na takovém tom portálu, kde jsou kapely, to je Benzone. Tam nás taky najdete jako Klunker. Z Kobeřic, Markéta Jeníková.